Vítejte u sledování O2 TV Sport. Přinášíme vám nový díl hokejového magazínu Ice Time, který vás opět zavede do extraligového zákulisí. Dnes se společně podíváme na hudební produkci v olomoucké kabině a blížící se speciální zápasy pražské Sparty. Těšit se můžete rovněž na netradiční setkání s brněnským golmanem Karlem Vejmelkou i na finálové klání o nejpřesnějšího střelce Tipsport Extraligy, které vám přinášíme ve spolupráci se serverem Hokej.cz. Pohodlně se tedy usaďte a užijte si následující půl hodinku s Ice Timem. Olomouckém stadionu nacházíte kdekoliv, hlasité kokrhání kohouta slouží jako znamení, že domácí vstřelili gól. Na kokrhání navazuje skladba Galvanize od Chemical Brothers. U nás gólovou písničkou je Trubení s kohoutem. Je to takový u nás docela zavedený signál, takže když lidi jsou v útrobách stadionu na pivě, tak kolikrát poznají právě to, kdo dal gól, podle této písničky, podle tohoto úvodu té skladby. Je to docela symbolicky k našemu klubu, vzhledem k tomu, že máme kohouta ve znaku. V kabině má muziku na starost 30-letý útočník, kterého nejlépe představí spoluhráč Jan Jaroměrský. Tak dámy a pánové, to je Vilda Burian, to je náš tady vrchní DJ kabinovej, takže tomu patří všechny dík, že nás dokáže naladit a pak nás potěšit po vyhraném zápase. Během tréninkových dní hraje v šatně tradiční všeho chuť a každý si tak přijde na své. Valná většina je však věrná domácí klasice. U stánku na levnou krásu postávají a smějou se času. Máme ale taky hrozně rádi český písničky, který teda musím podotknout, že v autobuse, když jedeme zvenku, tak nám hrajou celou dobu tam pro pár kluků, který sedíme vzadu na sedačkách, takže Petr Spálený a Nedvědi a Bruntosaury a tyhle ty starý šlágry, ty máme moc rádi, no a na ně se vždycky těšíme. Před zápasy už dále veškerá legrace stranou a stejně jako atmosféra se mění i hudební vkus. Máme nastavený určitý momenty, kdy se hudba zapíná, určitý momenty, kdy se vypíná. Nějakou dobu před zápasem, my už jsme se soustředili a řekli si taky pár motivačních slov. Jednu dobu byl jeden playlist, který Vilda udělal, ten jsme hráli furt dokola, pak se to trošku obměnilo, ale samozřejmě není to tak, že by na každý zápas bylo něco nového, ale že bychom měli jednu konkrétní písničku, která tady prostě musí zahrát. Já jsem třeba měl hrát od skutu 4AM, a to bylo nahrával často a vítězilo se, takže doufám, že bude hrát i dál. Když najde čas utkání a hráči vyjíždí na led, na stadionu hraje olomoucká hymna. Zajímavé je, že jedním z jejich tvůrců je bývalý útočník Jakub Herman, který seděl za bubny. Každý den je dobrý na to dobít půl. Hrával tady několik let, i když tady byla ještě první liga. Byl to takový, dá se říct, vlastenec tehdy. Takže myslím si, že je celkem logické, že z toho vyplynula jeho účast na složení této skladby. O Hermanově mimo hokejové zálibě spoluhráči moc dobře vědí. Jo, já jsem byl dokonce na koncertě, se raději podívat jednou chvíličku, ale jsem moment, takže jsem byl jenom chvilku. Ale samozřejmě, že jsme věděli, oni snadci nahrávali nějaký CDčko nebo něco takového, ale to spíš patří na něj. Samozřejmě je hrozně hezký, když někdo na něco umí. Já se snažím si pohrávat na kytku, ale to nějaký větší vystoupení to ještě určitě. Každý den je dobrý na to hokej hrát. Po vyhraných zápasech si fanoušci vyžádali skladbu Valdemara Matušky. V šatně pak v podobném žánru pokračují i hráči. To bylo na přání fanoušků, kteří si přáli, aby se tady zahrálo se seriálu Chalupáři, když máš v chalupě orchestrion, ve které zpívají Nevadí, že do ní fičí, což je právě případ až sedemší haly, takže... Ale tu my už jsme v kabině. To většinou tam jenom blbne bránilo, takže on by to věděl asi. My máme tady s naším jménem písniček, kterou hrajeme po vítězných zápasech. Teďka je to, co právě my máme rádi, a to je trápka na hotelu v Olomouci, to je taková naše, na kterou se těšíme. Hned se ti dobře tam daří,
naraz přestanou zloby i schon, posedí mladí i staří. Ojedinělý a tradiční projekt na české sportovní scéně je po roce opět tady. Pražská Sparta tento týden věnuje dva zápasy členům integrovaného záchranného systému a armády České republiky v rámci již 10. ročníku projektu Sparta vzdává hold. Jubilejní ročník bude mít podtitul Podsta hrdinům a vyvrcholí dvěma zápasy v O2 aréně. Proti Vítkovicím 1. února a poté v neděli utkáním s úvodním slavnostním ceremoniálem proti Plzni. Právě v tento zápas oblečou hokejisté Sparty speciální dresy, tentokrát zcela bez reklam. Na dresu se objevují jména všech 191 padlých hrdinů integrovaného záchranného systému a armády České republiky, kteří zemřeli při výkonu služby od vzniku České republiky v roce 1993 do konce roku 2018. A to ať už v České republice nebo na zahraničních misích v případě českých vojáků. Za sebe i celou Spartu bych chtěl poděkovat záchranným složkám a armádě ČR za to, co pro nás dělají. Přijďte jim poděkovat i vy. Speciální dresy půjdou následně jako každý rok do aukce. Její výtěžek bude přidán k výtěžku z aukce výročních dresů, v nichž Spartané nastoupili do 6 speciálních utkání k výročí 115 let od založení klubu. Celková suma tradičně poputuje na konto nadace policistů a hasičů, Vojenského fondu Solidarity a Asociace zdravotnických záchranných služeb České republiky. A když už jsme u speciálních spartianských dresů, poslechněme si, jak dlouho už tahle tradice trvá. Obecně dresy pro Spartu vyrábíme od roku 2008-2009 a výroční dresy se začaly vyrábět, pokud se nepletu, při výročí 110 let založení Sparty. Z výročních dresů se mi nejvíc líbí ty letošní, protože mi nejvíc připomínají dresy, když jsem začal jezdit a fandit do Holešovic na Spartu a hráli v tom takový hráči jako Šindel, Tatek, Richter. Nejzajímavější věc na výrobě spartianských dresů je ta skutečnost, že každý rok vyrábíme nový model dresu a nevyrábějí se pouze dresy sezónní, ale vyrábějí se i dresy výroční a vyrábějí se i dresy holdovský. Vyráběli jsme už takovou spoustu dresů, že ani nejde spočítat to množství variant a designů, které se pro Spartu vyrobily, ale každý rok tvrdím, že bych si strašně přál vyrábět mistrovský dres. Takže Spartičko, když už tě je neuvěřitelných 115 let, tak bych ti chtěl popřát tobě i všem fanouškům co největší úspěchy v letošní sezóně. V dalším dílu projektu Extraligová nej se tentokrát dozvíte jméno nejpřesnějšího střelce. 5 terčů zavěšených v brance zatím sundal nejrychleji Ondřej Roman z Vítkovic. I s 6 ranami se dostal na vynikající čas 4:36 a bral bronz. Teď už zbývá jediné ukázat výkony dvou posledních. Oba se dostali pod 4 sekundy. Vláďa Ružička, center Piráti Chomutov. Miloš Vubela, center HC Dynamo Pardubice. Ani jeden v této disciplíně loni nestartoval, tak a jdeme na to. Tak a kdo si myslíte, že byl rychlejší? Rozhodovali totiž setiny sekundy. Podíváme se ještě jednou a tentokrát i s časomírou. Miloš Bubela to zvládl za 3 sekundy a 88 setin, hned prvním pokusem. Ten první pokus, to hádám, vyšlo, 5 pukov, 5 střel a výborné. No, to jsem nečekal, bylo to celkom rychle a vyšlo to. Ty další pokusy už nebyly také dobré, takže doufám, že ten první se bude rátať. Poslední rána byla velice těsná, puk se o horní terč lehce otřel, což ale pravidla samozřejmě dovolují. A sami zda, že som bol na jednej takéto súťaži, kde som museli strieľať terče a robiť takéto dovednosti pomedzi kužele, takže jednou alebo dvakrát som to skúšal. A takhle pod stopkami pálil Vladimír Ružička. ...96. Vladimír Ružička zaostal za Milošem Bubelou o 8 setin sekundy, což je titěrný, téměř neviditelný rozdíl. Tak u mě to byla taková hokejová maturita.
takže nervózní jsem byl hodně. No až na třetí pokus, tak já jsem rád, no, jako říkám, člověk když musí, tak musí, tak jsem rád, že se mi to podařilo, aspoň na poslední pokus. Útočník Pirátů jako jediný nejprve sestřel horní terče, až potom se zaměřil na spodek. Je to tak přišlo jako jak jednodušší, začít vrchem, první dvě vrch a potom to tam dostřílet ten spodek. No. Jsem rád, že se to povedlo, ono to je samozřejmě taky o štěstí trošku, ale jsem rád, že to vyšlo. Ještě jednou se podívejte na oba výkony vedle sebe. Vladimír Růžička a Miloš Bubela stříleli skoro na chlup stejně. Pokud by měl slovenský snajper o pár roků míň, možná by to bylo ještě lepší. Tak, keď jsem byl mladší, to jsem byl ještě lepší střelec jako teraz a potom to nějak odišlo, tak se to snažím nahnat naspäť, aby to bylo aspoň také dobré. Já bych řekl pravdu, tak jakoby takovouhle střelbu vyloženě z mezi kruhu na prázdnou bránu skoro vůbec netrénuju. Spíše jsou vždycky potom takové blbosti po tréninku s klukama, že tady blbnem a tak, ale anebo střílím spíš z pozic takových zápasových. Miloš Bubela je tedy vítězem disciplíny přesnost střelby. Rekordní čas to ale nebyl. Loňský vítěz Tomáš Vincour trefil 5 terčů v ještě kratším čase. O 0,4 sekundy byl rychlejší než slovenský útočník ve službách Dynama. Tady je pohled na 5 nejlepších v této disciplíně. Tabulce vévodí Miloš Bubela. Cenu pro vítěze mu předáme před extraligovým zápasem. Dynamo má jeho zásluhou druhého letošního vítěze. Jordan Perez vítězil v rychlosti bruslení. I druhý ze střelby Vladimír Růžička předvedl parádní výkon a svoji šikovnost ve střelbě letos předvádí také v soutěžních zápasech. A za další týden se podíváme na nejšikovnějšího hráče. Kdo se nejlépe porval s modrými hrazdičkami a kužely? Antonín Honejsek ze Zlína nebo Martin Šťovíček z Chomutova? Další finále znovu najdete na Hokej.cz, hokejka.tv.cz a v magazínu Ice Time na O2 TV Sport. V dnešním vydání magazínu Ice Time na vás ještě čeká hudební vystoupení brněnského golmana Karla Vejmelky a těšit se můžete rovněž na pravidelné rubriky Social Feed a Top 5 momentů uplynulého týdne od eSport.cz. Může zkompletovat hat-trick z nájezdu v prodloužení, ale to se mu nepodařilo. Kromě toho, že máš aktuálně formu jak hrom, tak ještě hraješ na kytaru. Tak řekni mi, jak a kdy jsi to naučil? Ten nápad přišel vlastně na střední škole, nebo vlastně už tak nějak na základce, protože odmala jsem hrál na klavír. Zároveň jsem k tomu hrál hokej, takže jsem se snažil nějak to kloubit. A popravdě ten klavír mě tolik nebavil. Hrál jsem na něj 7 let, takže to pro mě bylo takový trápení a víceméně jsem do toho byl donucený rodičema. Ale paradoxně díky tomu jsem se dostal k kytaře, protože hodně spolužáků tak jsem potkal právě v té škole, vlastně, kde jsem hrál na klavír, takže díky tomu jsem se dostal k týře na kytaře a přešel jsem vlastně plynule z klavíru na tu kytaru a to mě bavilo dost víc, protože to bylo něco jiného a zpestření trošku. Tak nechci říkat, že u nějak hraju jako dobře, ale je to spíš úplně jako ty základy, takže co je potřeba k táboráku, tak zahraju a to je tak všechno asi. No. Zmínil jsi tu klavír, tak je ještě nějaký hudební nástroj, na který by ses chtěl naučit? Láká tě ještě něco? Můj takový dětský sen je se naučit na bicí, protože to se mě hrozně líbí od malá a vždycky to byl docela problém. Takový boj s našima, když jsem jim jako o tom řekl, že bych chtěl teda nejdřív místo toho klavíru ty bicí zkusit, tak jako si klepali na čelo, že jsem se zbláznil, že jako v baráku není kam to umístit a že je z toho hroznej binec. Hrál už si klukům v kabině? Ví to, že hraješ na kytaru? Ne, popravdě teďka, když jsem tam šel s kytarou, tak se divili, jako, co jdu dělat. Nějak jsem se o tom nezmiňoval, ale myslím, že po dnešku asi budu muset něco předvést. Ne? Umíš i zpívat? No, popravdě snažím se vždycky k tomu nějaký ty písnice tak jako přidat nějaký text, ale
nejsem žádný zpěvák. Ryan Holweg z Plzně po vyhraných zápasech doma vždycky vytáhl kytaru a fanouškům zahrál, tak nechystáš něco takového směrem k playoff? To bylo super, no. Je pravda, že to jsem sledoval hodně a vždycky, když tu kytaru vytáhl, tak jsem obdivoval, že vůbec jako má na to sebevědomí, protože já bych si to asi netroufl, přece jenom asi nehraju ani tak dobře jako on. Je pravda, že mám elektrickou kytaru doma, ale fakt, že ta akustika je prostě klasika a mám tak k tomu jako blíž a je to i o něco jednodušší na to hrát. Úplně reálně, kolik času strávíš hraním na kytaru, když se k tomu dostaneš, protože ty ještě studuješ vysokou školu? No právě kvůli té škole toho času čím dál míň a na to hraní jsem se teďka dlouho nedostal, takže nic natrénovaného pořádně nemám a je to vždycky jenom tak jako spíš, když mám náladu a potřebuji se nějakým způsobem odreagovat jinak než nějakou relaxací, no, takže ta hra na kytaru víceméně jako mě přináší spíš jako úplné odreagování a vždycky se u toho jako uklidním a přijdu na jiné myšlenky. Takže co, jsi lepší golman nebo hudebník? No teď si troufnu říct, že golman, ale třeba se to změní ještě. Je nějaká šance, že bys se tím živil, až ukončíš kariéru? Pravda, že jsem nad tím přemýšlel a musím říct, že by mě to asi bavilo, protože je to jedna z věcí, která mě opravdu baví a je svým způsobem i součást mého života, ta hudba, takže do budoucna mám představu, že bych třeba v nějaký kapele dokázal někde hrát a přece jenom ty bicí jsou další nějaká moje motivace pro to, abych to zkusil aspoň. A zkusím zahrát první signály od Činasky, což je první písnička, kterou jsem dokázal zahrát, která je úplně jednoduchá a myslím, že ji každý zná. Až zítra ráno řeknu zase jednou provždy dost, právem se mi budeš tiše smát, jako mluvit si svoji slabost, nenávist a zlost, když za všechno si můžu vlastně sám, za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozední, budu ti vyprávět na první signální. Jak jsem obletěl svět, tak tě to omámí a nepustí zpět, jaký si to uděláš, takový to máš. Jaký si to uděláš, takový to máš. Až se dneska večer budu tvářit zase jak Karel Gott, budu zpívat vám pam, pidam, pam. Všechna sláva poní tráva, ale peníz přijde od. Jak jsem si to udělal, tak to mám. Za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozední, budu ti vyprávět na první signální. Jak jsem opletěl svět, tak tě to omámí a nepustí zpět, jaký si to uděláš, takový to máš. Jaký si to uděláš, takový to máš. My jsme viděli, jak Kája krásně hraje. A když teda ti to takhle jde, tak pojďme se vsadit, že když získáte třetí titul, takže zahraješ brněnským fanouškům tady v DRFG aréně. Dobře, tak mě napadá tady taková oblíbená písnička Raketou na Mars od Jiří Špinárový, tak si myslím, že by byla pro mě výzva se naučit tuhle a abychom se to i všichni společně zaspívali. A nyní jsou na řadě extraligové sociální sítě. V Liberci po delší době opět padla zlatá tygří trefa, tedy soutěž, během níž náhodně vybraní fanoušci trefují otvor v bráně. Úspěšným střelcem se stal teprve 14-letý Tomáš. Přesná rána mu vynesla 105 696 korun. Yeah!
Obyvatelé Mostu a Litvínova jí dobře znají, všichni ostatní jí můžou znát z nového komediálního seriálu Most. Řeč je o hospodě Severka, kam zamířili i hráči Vervy Jakub Petružálek a Lukáš Válek. Došlo na vymáhání desítky, ale hrozba zápisu na blacklist je přeci jen až příliš vysoká. Dobrý den, pane. Vítám desítku. Vítám. No, já jsem se asi nerozuměl, nechcem pivo. Pardon, já jsem mluvám. Desítku. A jo, v neděli Vítky, v úterý Volka. Kde jsou ty mistrovský časy? Na jak tamhle ty šmatlánci? Tak jo, podívejte se, jestli nevyhrajete v úterý a v neděli, tak jste na černé listině, ano? Prosím. Brankář Sparty Matěj Machovský navštívil partnera klubu, firmu Pikatek. U ní si opavský rodák nechal pomocí speciálních přípravků a nanotechnologií ošetřit své auto. Jako milovníka rychlých kol jej sice na nějakou dobu zaujal firemní sportovní vůz, ale nakonec odjel domů přeci jen v tom vlastním. Koncem února vstoupí do kin snímek Kometa film, který pojednává o brněnském hokejovém klubu. Dokument s podtitulem Z nebe do pekla a zpět mapuje složitou cestu Jihomoravanů od existenčních starostí až na současné výsluní. Tam třeba byly nějaké desítky. Prohrála ze Slaví. Si pamatuju to, že si půjčovali hokejky. Jsme dokonce na ty 3-5 to nějak uhrali. Ten pocit jsem čekal 20 let. Samoslavo snad možná i 3 měsíce. Chomutov pořádal třetí ročník charitativní akce Piráti Chomutov pro nemocnici, z níž stále probíhá aukce rehabilitačních dresů. Celá událost a veškeré emoce jsou vyobrazeny v následujícím videu. Zimní stadion a nemocnice. Dvě budovy na opačných koncích města propojené společným příběhem. Příběhem hokejového klubu, který již třetí rok po sobě díky jednomu speciálnímu zápasu finančně podpoří jedno oddělení nemocnice. V polovině sezóny se hráči místního klubu obléknou do speciálních dresů. Netradiční dresy bez reklam s upraveným klubovým logem se fanouškům představili na autogramiádě, aby po jednom odehraném zápase putovali do sběratelské aukce. Je to jeden zápas v sezóně. Jde v něm ale o víc než jen o 3 body. I v lidech, kteří třeba ani nechodí pravidelně na hokej, může probudit hrdost na své město. Na město, kde existuje solidarita mezi místními. Vědomí, že ve městě všechno souvisí se vším, může nastartovat pozitivní změny. A to nejen v hokejovém klubu nebo v místní nemocnici. Risk, který nevyšel. Do konce zápasu mezi Spartou a brněnskou Kometou zbývalo ještě 13 minut a Spartané měli za nepříznivého stavu 1-3 hrát přesilovku 5-3. Trenér Uwe Krupp se při této slibné příležitosti rozhodl riskovat a odvolal brankáře Matěje Machovského. Proti 3 hráčům Komety tak nastoupilo 6 borců v rudých dresech. Po zmatečném vůli se ale ke kotouči dostal brněnský matador Martin Erat a přes celé hřiště dopravil puk do prázdné brány. Sparta podlehla Kometě 1-4.
Nebyl to hezký pohled a třinecký kapitán Lukáš Krajíček už ve své kariéře zažil pěknější momenty. Ve čtvrteční předehrávce na ledě Chomutova ale upadl bez cizího zavinění na led a potom se ošklivě udeřil hlavou o mantinel. Z ledu ho odnesli na nosítkách a okamžitě byl převezen do chomutovské nemocnice. Podle nejnovějších zpráv by měl být obránce ocelářů mimo hru 3 až 4 týdny a pro Slezany je to velká ztráta. Krajíček v 31 utkáních aktuální sezony pozbíral už 21 bodů za 5 gólů a 16 asistencí. Je třetím nejproduktivnějším hráčem Třince a stejná pozice mu patří v kanadském budování obránců celé extraligy. Původní start pátečního zápasu Vítkovic s Libercem posunuli trable s pokaženou rolbou v Ostravar aréně. Hrát se začalo až po 6, tedy zhruba půl hodiny po plánovaném úvodním hazování. Akce rolba ale problémy před zápasem neskončila. Svou chvilku slávy si užila i před nájezdy, když už takřka zmizela z ledové plochy, aby se na ně musela znovu vrátit a upravit pás pro nájezdy. Přestupová bomba, super trade. I takové přídomky si vydobila výměna mezi třineckými oceláři a Spartou, když z Prahy zamířil do slezského celku Petr Vrána a opačným směrem putoval Robert Bukarc. Ani bývalý spartianský kapitán ale v neděli nezabránil překvapivé třinecké porážce na domácím ledě. Mladá Boleslav si na ocelářích smsla 5-2. Co ale v posledních dnech rezonovalo nejvíc, byl incident během derby mezi Hradcem a Pardubicemi. Znovu to byl vyhrocený zápas, tentokrát ale zašel až za hranu. Když realizační tým Pardubic procházel před začátkem třetí třetiny z šatny kolem domácího kotle na střídačku, hradečtí fanoušci napadli hlavního kouče Ladislava Lubinu. Vřít to v tu chvíli začalo i na ledové ploše. Tomáš Rolinek se začal postrkávat se Danielem Rákosem a do souboje se zapojili i další hráči. Pardubický trenér se ubránil, incident vzal s úsměvem a následně na střídačce ještě hecoval své svěřence a jeho následná reakce do médií. Tip Sport Extraliga má za sebou 3/4 základní části a na první místo tabulky se díky nedělnímu vítězství na Spartě dostali liberečtí Bílí tygři. Oceláři Třinec jsou jen jediný bod za nimi. Postupovou šestku drží 13 kol před koncem dlouhodobé fáze brněnská Kometa. Desítku uzavírá Sparta s Litvínovem. Na posledním místě pak zůstávají Pardubice, které ztrácejí na Chomutov 8 bodů. A na co se můžete z O2 TV Sport těšit tento týden? Ve středu 17:45 vysíláme šlágr libereckých Bílých tygrů se Škodou Plzeň. V pátek ve 6:45 startuje studio před duelem Sparta Praha Vítkovice Ridera. A příští pondělí se můžete těšit na nový díl magazínu Ice Time. Mějte se fajn.